Jedna rána sem. Jedna rána tam. Až tam nahoru se bude dělat. Tady to jsme třeba udělali. Celý to tady bylo zelený, teď už je to tady. Celý šedivý. Tak tady tomu se říká 8 tun štěrku. No. Teď tady zadělává dříru. Zvanou neznámou dříru. To je dřírkas. Kde to píky doma? Tamhle. Pojď to počítat, to doházím. To dovážu. Tady to doházu zatím a ty máš ještě tam tu díru. Luka? Luka? Mě natáčíš, jo? Dej. Z mého pohledu, ale ne. Mandarin. Prepárate, pijama, talala.